Můj druhý příchod se bude v určitém smyslu podobat svatbě. Ti, kteří mne budou očekávat, jsou jako 10 družiček, které vyhlížely ženicha, aby ho přivítali světlem svých lamp. Jenom 5 z nich bylo prozíravých a vzalo si sebou nádobky s olejem na doplnění svítilen. Ostatní dívky na to lehkomyslně zapomněly. Ženich dlouho nešel, tak všechny družičky zmohla únava a usnuli. O půlnoci je vytrhl ze spánku křik. Ženich jde! Pojďte ho přivítat! Dívky vyskočily a rychle si upravovaly svítilny. Ty lehkomyslné, které si nevzaly dost oleje, žadonily na ostatních. Dejte nám trochu svého oleje, světlo nám již zhasíná. Ale ty rozumné jim odpověděli. Když se rozdělíme, nevystačí olej nám ani vám. Zkuste to raději u kupce. Sotva však odběhli pro olej, přišel ženich a ty dívky, které byly připraveny, šly s ním na svatební hostinu. Dalších 5 družiček přišlo už k zavřeným dveřím. Volali, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, je pozdě, už vás nemohu přijmout. A tak buďte vždycky připraveni, protože nevíte, ve které chvíli přijdu. Dám vám jiný příklad. Jeden člověk si před odjezdem na dalekou cestu zavolal své zaměstnance a svěřil jim svůj majetek. Každému podle jeho schopností. Jednomu 5 000, druhému 2 a dalšímu 1. Potom odcestoval. Zaměstnanec, který dostal 5 000, začal obchodovat a vydělal dalších 5 000. Ten, který dostal 2 000, také sumu zdvojnásobil. Ale ten, kterému byl svěřen 1 000, vykopal v zemi jámu a do ní peníze ukryl. Po delší době se zaměstnavatel vrátil a chtěl, aby mu podřízení předložili účty. První přinesl peníze a řekl, pane, svěřil jsi mi 5 000 a tady máš zisk dalších 5 000. Pán ho pochválil za dobrou práci a řekl mu, osvědčil ses v malém úkolu, proto ti mohu svěřit mnohem víc. A nyní tě zvu na oslavu svého návratu. Přišel druhý a řekl, pane, svěřil jsi mi 2 000 a odevzdávám ti 4. Velmi dobře, řekl pán. Jsi pilný a spolehlivý. Splnil jsi malý úkol, svěřím ti větší. I tebe zvu na hostinu. Pak skládal účty ten poslední. Pane, vím, že jsi přísný a záleží ti na zisku. Ale já jsem měl strach, abych neprodělal a proto jsem raději peníze zakopal a tady ti je v pořádku vracím. Pán zvolal, ty lenochu, ty ničemu. Věděl jsi, oč mi jde. Měl jsi svěřené peníze uložit a vynesli by mě aspoň úrok. Vezměte od něho ty peníze a dejte je prvnímu, protože tomu, kdo dobře využívá, co mu bylo svěřeno, bude ještě přidáno. Kdo se ani trochu nesnaží, přijde o všechno. Toho lenocha vyžeňte ven do tmy. Zbyde mu jen pláč a pozdní lítost. Až přijdu v královském majestátu v doprovodu všech andělů, zasednu k soudu, kam se dostaví všichni lidé. To bude chvíle konečného rozdělení lidstva. Jako pastýř vybírá ze stáda ty, které si ponechá a které vyřadí, tak i já řeknu svým věrným po pravici. Pojďte, sám otec vás zve do království, které je pro vás připraveno od počátku světa.
Měl jsem hlad a dali jste mi najíst. Žíznil jsem a dali jste mi pít. Neměl jsem střechu nad hlavou a vy jste mne přijali. Neměl jsem co na sebe a vy jste mne oblékli. V nemoci jste o mne pečovali. A když jsem byl ve vězení, přišli jste za mnou. Ti věrní namítnou, nevzpomínáme si, že bychom měli někdy příležitost se takto o tebe postarat. Tehdy jim odpovím, co dobrého jste udělali pro jednoho z mých nepatrných bratrů, to jste udělali pro mne. Těm shromážděným po levici řeknu, pryč ode mne, propadli jste ohni zatracení, který je připraven pro Satana a pro jeho pomocníky. Vždyť když jsem měl hlad, nedali jste mě najíst. Žíznil jsem a nedali jste mi pít. Neměl jsem střechu nad hlavou a zavřeli jste přede mnou. Neměl jsem co na sebe a neoblékli jste mne. V nemoci jste o mne nepečovali a když jsem byl ve vězení, nepřišli jste za mnou. Budou se obhajovat. Pane, jak jsme ti mohli pomoci, když jsme tě nikdy neviděli? Řeknu jim, teď už na tom nic nezměníte. Co jste zůstali dlužni tomu nejposlednějšímu, upřeli jste mě. Ti postavení na levici budou odsouzeni na věky, ale ti na pravici budou žít věčně.